Ve sportu dnes představíme novou tělocvičnu pro boxery, nabídneme výsledky hasičů TFA Junior, prvního ročníku akvatlonu, házené, hokeje a dalších sportů. Nejprve se budeme věnovat boxu. Ten se v Kopřivnici vyvíjel už v období mezi dvěma světovými válkami a jedním z průkopníků byl pan Křenek, dědeček současného trenéra Petra Křenka, který v roce 2011 s Honzou Téglem na tradici opět navázal a vytvořili v našem městě nový klub. V současné době boxing Kopřivnice zahájil od 2. září tréninky v nové boxerně, která se nachází na základní škole 17. listopadu. V roce 2012 byl box registrován mezi kluby ASK Tatra Kopřivnice, kde působí jako předseda a zároveň trenér vzpírání Ludvík Kašpárek, který ve své době jako junior nastoupil v utkání boxu Kopřivnice Krnov. Slavnostního zahájení v nových prostorách se zúčastnili mimo jiné za kluby Evžen Knězek či místní kulturista Jiří Rohan a předseda Severomoravské oblasti boxu. Kopřivnický klub je jeden z nejmladších v našem severomoravském kraji. Musím říct, že Petr tomu dává hodně času. Petr Křenek, takové kluky my potřebujeme. A hlavně tyhle ty sporty patří do těchto menších měst, tady se dobře odvíjejí. No. Krajský svaz podporuje třeba pořádání oblastních soutěží, jinak těch peněz moc nemáme, co můžeme, pomáháme, musíme financovat i rozhodčí, nejenom to. No a jinak máme jednoho sponzora tady v kraji, který pomohli tady s tím zařízením. No. Hodnota zařízení v současných prostorách je okolo 150 tisíc korun. Téměř 10% z této částky tvoří tatami, které zakoupilo v roce 2014 město Kopřivnice. Bývalém působiště na ulici České byla dle slov trenéru především podlaha a dvě místnosti. V jedné se spárovalo a ve druhé byly činky a sloužila jako tělocvična. Hlavním důvodem, proč změnili boxeři prostory, je místo pro ring, který teď mají k dispozici. Potřebovali jsme ring a si kluci zkouší provazy a různé věci, které jsme neměli doteďka. Tady máme úplně vše. Tady máme čistě posilovnu malou, ring, hodně místa na sparování, na techniku, šatny, sprchy, je tady úplně vše. Super, je to tady o hodně lepší, máme tady ring, všechno, bez dva trenéry tady máme. V našem klubu působí jako trenéři Petr Křenek a Alex Kroka. V současné době má klub 32 členů, ve věku od 8 po 54 let. Ti tak působí v kategoriích od přípravky až po muže. Krajská organizace pořádá oblastní ligu, oblastní kola či gala večery pořádají samotné kluby. Co se týče obecně členské základny, jde o menší sport a kluby by přivítaly větší podporu ze strany státu. My vlastně děláme jenom krajskou soutěž, co říká se tomu oblastní liga, která združuje Olomoucký a Severomoravský kraj, či máme asi 20 činných oddílů, no a z těch oddílů potom jsou ty soutěže. Ne? Máme mistra republiky za minulý rok, který se připravuje znova na mistrovství republiky na příští rok, na Evropu, doufám, že se tam dostane. No a jinak spoustu dětí, kteří už mají za sebou aspoň jeden zápas. 1/3 z našich boxerů jsou teenageři a největší úspěch z nich zaznamenal Manuel Hidalgo. V minulém roce získal bronz na mistrovství České republiky a letos už na něm bral zlato. Také se nominoval na mistrovství Evropy do Gruzie, na které nakonec kvůli nedořešenému občanství nemohl odjet. Manuel do konce roku ještě absolvuje 6 utkání a v rámci přípravy se snaží pracovat jak se svou psychikou, tak i technikou a kondicí. Vždycky, když jdu do toho ringu, tak jsem takový vystrašený, všechno se točí dokola a takhle, ale potom, když jsem v tom ringu, začne to první kolo, tak všechno to jde ven. Tak mám pondělí, úterý, čtvrtek, jinak trénuji s taťkou doma, běhám často a to tak vše. Do konce roku nás čeká ještě 6 utkání, z toho jedno Polsko. A většinou se boxuje každý měsíc, aspoň jeden zápas. Budu se připravovat na další mistrovství České republiky, což taky proběhne až příští rok. Taky by mělo být to mistrovství Evropy znova, tak doufám, že to vyjde. No. Určitě bych vás chtěl všechny pozvat 19. října do katolického domu, kde proběhne krajské kolo Severomoravské oblasti boxu, kde tam budeme mít asi 3 zastoupení boxerů, muže a 2 děti. Začátek je v 10 hodin. No a doufám, že vás přijde co nejvíc pozbudí naše šampiony. Před budovou městského úřadu se v sobotu 14. září konal 2. ročník soutěže TFA Junior.
Ta, jak název napovídá, je určena mládeži a jedná se o upravenou verzi známé soutěže pro dospělé. Trať byla složena z 6 úseků. Účastníci museli natáhnout hadice, pak na ně čekal hammerbox, překonání bariéry, vytažení břemena, běh přes pneumatiky a výstup do určeného patra budovy radnice. Přihlásilo se 30 zájemců, tedy opět víc než v minulém roce, a reprezentovali například obce Rybí, Kateřinice, Lichnov, Nové Sedlice, Soběšovice a Budišov nad Budišovkou. Závodníci byli rozděleni na dívky a chlapce do 2 kategorií, na mladší ve věku od 13 do 15 a od 16 do 18 let. Mladší kategorie běžela bez zátěže přes bariéru dosahující 150 cm a do 5. patra radnice. Trať pro starší byla samozřejmě náročnější. Museli překonat 200 cm bariéru a běželi až do 7. patra. Jako zátěž navíc měli dýchací přístroj a starší dívky museli zvládnout bariéru 150 cm. Kategorii mladších chlapců ovládal Radek Bambuk. Jen 3/7 ztráta odsunula Vojtěcha Honeše na 2. místo. Mezi staršími chlapci vyhrál René Hověžák. Nejobsazenější kategorii mladších dívek byla jedinou kopřivnickou zástupkyní Tereza Moskvová, obsadila 6. místo. V kategorii vyhrála Viktorie Mikesková. Ze 3 starších dívek dosáhla nejlepšího času Barbora Hrabinová. Kopřivnický plavecký klub uspořádal v místním krytém bazénu a jeho okolí první ročník akvatlonu. Ten se skládá z plavání a běhu. Akce se konala s podporou města Kopřivnice a pod záštitou České unie sportu Sportuj s námi. Pro účastníky bylo připraveno 5 kategorií. A i když se akvatlon setkal s nízkou účastí, přesto se podařilo v úvodním ročníku pořadatelům obsadit všechny věkové kategorie, kromě dorostu a juniorů. Podle ročníku narození se plavalo od 100 do 400 metrů a běžecká část měřila od 1250 do 5000 metrů. Na startu nechyběla mistryně republiky a vítězka českého poháru v akvatlonu domácí závodnice Nikola Chovanečková, která kategorii 14 až 15 let vyhrála. Jedinou závodnicí na ve 20 let byla místní atletka Darina Krauzová. Mezi muži v této kategorii zvítězil Petr Cíleva. Mezi nejmladšími účastníky královali Maximilián Holý a Lucie Monsportová. V další kategorii pak Stanislav Jabůrek a Lucie Šenkeříková. Ze soutěžících ve věku 12 až 13 let dostali s diplomem i pohár za první místo Jakub Kocurek a Vanda Křížková. Účastníci na 2. až 3. místě získali diplom a medaili. Všichni pak obdrželi krom pamětního listu i nápoj a drobnou sladkost. Extraligoví házenkáři odehráli první domácí zápas v nové sezóně s tradiční podporou svých fanoušků. V sobotu 14. září bylo na programu utkání s regionálním rivalem z Frýdku Místku. V úvodním poločase předvedli kopřivničtí házenkáři na hřišti velmi dominantní výkon. Od počátku diktovali tempo hry a jejich náskok drtivě narůstal. V 10. minutě už vedli domácí 6-1. Tempo hry se ze strany domácích neustále zrychlovalo a ve 20. minutě už vedli 12-3. První poločas nakonec Kopřivnice ovládla poměrem 18-8. Druhý poločas se nesl v nastoleném trendu z první části. Naši kluci pod vedením trenéra Lubomíra Veřmiřovského nadále předváděli kvalitní výkon a nakonec zaslouženě zvítězili rozdílem 20 branek v poměru 37-17. Já jsem strašně rád za dnešní výhru, protože s Frýdkem obvykle hráváme velice vyrovnané zápasy. Navíc v minulé kolo, první kolo jsme vlastně trošku, myslím si, smolně po mnoho technických chyb prohráli v Lovosicích. Takže dneska jsme šli všichni, celý tým, se 100% nasazením a odmakali jsme opravdu 60 minut na hřišti, každý se tam dostal, tak tam fakt nechal všechno a to vidím jako hlavní gro dnešního úspěchu. Jsem rád, že jsme to teda zvládli a odčinili vlastně ten první zápas a bylo to super, že jsme dokázali udržet koncentraci a týmový duch po celý 60 minut. Kopřivničtí házenkáři jsou aktuálně v tabulce na 5. místě a ve 3. kole se představí na palubovce úřadujícího vícemistra v Karviné, a to v neděli 22. září od 10 hodin 30 minut a 28. září hrají od 18 hodin v Jičíně.
První ostrý zápas sezóny našim hokejistům nevyšel, vrátili se z Opavy domů s prohrou 5-3. Bohužel ani první domácí utkání nezvládli a po skvěle rozhraném duelu v poslední třetině přišel obrat a domácí prohráli s Hodonínem 6-8. Ve středu nastoupili opět před domácími fanoušky proti Bobrům z Valmezu. V poslední třetině se opět rozhodlo o výhře hostů a naši jsou zatím v tabulce bez zisku bodu. Ve čtvrtém kole hrají naši hokejisté ve Žďáru nad Sázavou a 25. září zajíždějí na let regionálního rivala z Nového Jičína. Další domácí utkání bude odehráno 28. září v den české státnosti proti celku z Moravských Budějovic. V sobotu 14. září odehráli naši florbalisté v národní lize první zápas nové sezóny. Až do poloviny třetí třetiny domácí vedli o dvě branky, ale ke konci zápasu hosté úspěšně zariskovali hrou bez brankáře a otočili průběh zápasu ve svůj prospěch. Ostravané vyhráli 7-6 a připsali si první 3 body. Vikingové jsou v tabulce aktuálně na 9. místě a další kolo odehrají 21. září proti Opavě a 28. září pojedou do Třebíče. V sedmém kole prohráli naši fotbalisté na domácím hřišti s Moškovem 1-2. Muži z místní části ve svém zázemí vyhráli nad týmem FC Kozlovice 6-1. Tým FC Kopřivnice bez zisku bodu klesl ze 4. na 6. místo v tabulce a muži z místní části postoupili z 5. na 4. místo. V dalším kole hrají Kopřivničané 22. září na hřišti Starého Jičína a FC Vlčovice Mniši nastoupí na půdě soupeře proti Moškovu. Oblastní přebor v malém fotbalu má za sebou 11. kolo. Opět nejvíce branek dali soupeři hráči týmu první FC Bary. Duel s ďábelskými Jelity skončil za stavu 10-2. 7 branek pak tým FC Bary uštědřil mužstvu Gunners z Kopřivnice. Utkání Baníku Štramberk a Legionu zůstalo bez branek. S RS týmem prohrál Štramberk 1-3. Kamarádský Kyblík podlehl za stavu 0-5 Staré gardě a Legion vyhrál 6-3 s Deltou Friedland. Body a výhru si v 11. kole připsali i Špunty 97, Lokomotiva Gangsters a Tuzemáci. V čele tabulky zůstává FC Bary s náskokem 6 bodů. Druhé místo stále patří RS týmu a třetí příčka Baníku Štramberk. Delta Friedland si se Starou gardou vyměnila poslední místo v tabulce. Další kolo je na programu 21. září a pak 5. října. Úspěchu dosáhli kopřivničtí atleti na evropských hrách v Brně. Celkově si přivezli 9 medailí, z toho 3 zlaté pro klub zajistili Daniel Hanzelka, Dalibor Drda a štafeta mladších žákyň 4x60 metrů ve složení Kristýna Káňová, Michála Bělunková, Alexandra Huňková a Patricie Pešlová. Navíc se naši atleti v Brně 12x umístili v top 10. Od 20. do 22. září se koná mistrovství České republiky žatstva, kde nás bude reprezentovat 6 atletek. Starší žáci klubu Házené vstoupili do nové sezóny skvěle, když vyhráli na celky Olomouce a Litovle. V tabulce jim patří druhé místo a další kolo hrají 28. září. Fotbalisté v krajské soutěži dorostu vyhráli v 7. kole nad Příborem 7-3 a v tabulce obsadili třetí místo. Dařilo se i v krajském přeboru mladším žákům. Ti vyhráli na domácí půdě nad Vřesinou 5-3. Ze 14 celků v soutěži jsou aktuálně na 5. příčce tabulky. Starší žáci se po prohře 4-5 s hřesínskými fotbalisty v tabulce soutěže drží na 11. místě. Další kolo odehrají 21. září. Florbalová záloha mužů vstoupila do nové sezóny v Havířově 2 prohrami. Nejprve s C týmem Petrovic a ve druhém utkání s novojčínským týmem Gufuň. V tabulce jsou nyní na předposledním 10. místě a další 2 duely odehrají 6. října. Florbaloví junioři otevřeli sezónu domácím turnajem, na kterém získali 3 body proti Uničovu. V prvním utkání prohráli o branku se Slovanem Havířov. V tabulce jsou aktuálně na prvním místě a také budou hrát první víkend v říjnu. V pátek 27. září od 15 hodin a 15 minut budou mít všechny děti bez rozdílu dovednosti bruslení jedinečnou možnost vyzkoušet si zdarma na místním zimním stadionu, jaké to je být hokejistou v rámci akce Týden hokeje.